Zabil jsem ho taky, vzal věci. Dělej! Bacha! Dobrý, ne. Pojď! Nemůžu. Nemůžu nic udělat. Dělej! Ne! Uteč. Aha! Ne. Musíme složit toho. To je nejsilnější zvíře teďka. Ahoj, tady je Gravifoton a Hitman. A vítáme vás u dalšího zápasu dvojic ve hře Ark the Survival of the Fittest. A vypadá to, že začínáme nad sněhem a bude to někde kolem Red Peaku možná. Já bych šel možná sem. Frozen Tooth. Nejsi příliš konzervativní. Ne, ani bych neřekl. Jenom dobře, 20, nemám dobré zkušenosti se sněhem. 20 týmů, dobře, no, tak že jsi to ty, tak můžem to zkusit takhle. Tady jsou tady dropy nic moc, tak na té druhé straně. No, asi. Červený. Tak skáčem. Nevidím, co pinguju. Jo, už. No, já mám káčko. Mhm. Kdybys měl AKáčko, tak by to bylo lepší. Ale to by se to hrálo. Jenom káčko. Budeš tam dřív. No. Asi budu muset jít na přistání. Au, našel jsem se. Pojď. Tak, compound, match, harfuna. To mu okay. Říkám. A vidíš tady. A nemám vůbec. Vidím. Oba. Hele, jsou tady dva. Ježiši. Dva. No, tady toho je víc. Tady jsou tady čtyři. Neboj, toho jednoho zabitýho vynahradíme. Aha, pojďte sem. Obrovské mračno hmyzu na mě zautočilo. A ještě útočí. Tady byl Kapro, Sarko. Máš Barryho? Nemám. Počkej, tady žádnej nezůstal. Všichni jsou sežraný. Já jsem odváděl hmyz pryč, aby nám... Tak... Kapra vezmeš prozatím? Tak... No, možná nakonec, jo. Asi je to lepší než nic, abych nebyl... příliš rychle zabit. Tak. Nedostanu. Jdeme k dropům. A cestu ideálně tady k modrýmu a možná narazíme na Barryho. Já jsem jaksi pomalejší. Dochází mi stamina. A insufficient, jo? Nemůžu skákat. Jasně. Barry. Ochočím tě, jo. To budeš velice mlaskav. Já jsem potupně seskočil na své vlastní nohy a... Vzdal si to, jo? No, ona se mu to nechtělo doplnit, tak, takže chvilku... Tak, to bylo... Už ti jen dovedu. Už to, počkej. Tak. Dej si ho na sebe. Tak. Jo, je to mnohem lepší. To bych řekl. Pozor, žába další, můžeš zatím vybrat, já jsem myslím dostatečně blízko, krásně, jsi mě obléknul na tu vzdálenost, ty jsi kouzelník. Co máme? Modrý drop, myslím, že to byl pike. Jo. Tak já bych měl... Já bych měl se pomalinku naučit používat klávesové zkratky na volbu zbraní. To, jo, já jsem se lekl, že to vybral někdo jiný. No to si dovolili dost, teda. Fialovej, zkusíme. Hele, dobře no. Nechávám Kaprosucha za sebou, nebudu na něj čekat, no, on je strašně pomalej. Kdyby náhodou došel, tak může. Vyhánět ho nebudu, ale pokud se mu to nepovede, jeho smůla.
Je tady oblečení, je fajn. Dřevěnej štít, no, ale nic moc, jako není to úplně. Hele. No a pokračujeme tady. Tady. Hele. Proč přede další mnou... bary vezme do zásoby. Ano, snažil jsem se, on přede mnou utíkal. Tak ty máš na mysli ještě jinýho v tom případě. Aha. Tak já mám jednoho. Aha. Můžeš si dalšího. Záloha se vždycky hodí. Beru, beru, beru. Tak. Jo, ty jsi tady a že bychom třeba tento... Fialový, ano. Já myslel ten fialový drop tam. Jo, dobře, no. Já jsem myslel... To bylo hezký. Poskočil. To je škoda. Co pak? Žádné suroviny do compoundu. Mhm. Takže jsme pořád na... já jsem na 8 nábojích. Jo. Počkat, já jsem úplně ztracen. Támhle je střed zatím. Mhm. Ale jsme v kruhu zatím takže dobrý. Mhm. Máme baryonik s sobou armádu. Oni jsou docela svižný, to se musí nechat. Ale zkusíme tamhle červený drop. Myslíš až ten vzadu? No. Možná. Jsou cestou paraceři. 3, 4, 5, takže můžeme. Jo, já tady vyřídím nějaké hrůzoptáky. Aby tě nevyděsili. No, trošku jsem se zalekl. Teď mezi tím spořádám paracery. Já jsem už přiběhnul na pomoc. Děkuji. Předat pomocnou tlamu. Tak. A je další. Dobře, tak... A pak ty už bereš drop? Ne. Já jsem se tady jaksi zaseknul. Já jdu k dropu teďka. Já jdu taky po souši, se snažím. Ale pořád mě rozptýrují paracetéria. Je jich tady moc a moc. Mocinky moc. Ano. Ale teď už bych tam skočil a když tak se pro další vrátil. Mm-hmm. Tady jsou dva za sebou. Mm-hmm. A tady je tohle, tak... Musíme to. Tak ještě tohle tady vyřídím a... oni jsou tady dvě. No, tak pardon, to jsem si nevšimnul, že jsou dvě tady. Čihneš to? Raketomet tady je. Jo, běžím. Běž. Možná trochu pobudeme v zóně. Dělej. Hop. A skok. A jsem tady. Rychle otočit. A je tady Spino. Spino, ano. Spino náš, co děláš, že jsi tak vesel stále? Řeknu vám, nevím sám. Hop a skákal dále. Naučíš skákat Spinosaura, jo? Co to je? To je Barry. Nějaký zraněný Barry. Já vím, on se vylevloval, protože jsem mu dával boj. Jo. A já mu malinko. A nemůžu ho vyléčit, protože má cooldown. Jo. No. To pak. No ne. Místo stažení se mi to přeplo, takže jsem omráčeného diplodoka. Udák. Electric prodem. Ani po smrti nemá klid. Ano. Jo, tamhle ten červený to asi nedáme. To už je mimo. To bychom se museli projít zónou. Budeme levelovat ty baryonixe, aby jsme měli 4 trojkový nebo Spina? Teď bych jako spíš tu hrubou sílu. Mm-hmm. Máme 2, tak možná kolik máme? 14, tak já dám Spinovi. Kolik to půjde?
Dvojka 800, možná ho dotáhnu až na... Dotáhneme, ale nebudeme mít žádu zbíjet. 17 bodů zbylo. No. Krásných 17. Ono to stejně jak 900 na toho trojku. Odát, takže... Drop tady bude, co tohle? To je velký cíl. Já už se dá léčit, dobrý. Mhm. No, další se naspawnoval. Tebe to táhne na druhou stranu, bylo tam něco? Ano, bože, potřebujeme body. Dino Crate padá kousek od nás, mohli bychom se k němu zajít? Tamhle. A tady červený drop. Nebo nevezmeme ještě červený drop. Už je to malinko, nevím, no, tak... Ok. Ale budeme mít pěknou cestu. Cestou, necestou, polem, nepolem. Oj! Jedem. Možná se stavíme u Dino Crateu. Kde ono to bylo? Jasný. Tady někde, tímhle směrem. Ale běží za náma Barry. Krap, toho bych zabil. Jo jo. Bože, asi nikdo z nás řídit nebude, co? To ne. To by bylo spíš tak jako v zoufalství, no. No. Dvě trojky na skále, jo. Co to je? Toad jedno a bus je to. Hodil jsem jednoho Barryho na trojku. Vidím, že tady... Hoď i toho druhýho klidně. Počkej, počkej. Ten je dvojka. A už je tři. Tak, běžím. Pacha na tu skálu, no. Po očku se snažím koukat. Prostě oni čekají. No. A tady je modrý drop. Možná bychom se dostali. Tady vidím, že někdo něco... Vybral, hele. Tak. A máme tady no, ještě. Byl jsem. Vzal bych ale ty paracery. Jo, paracery, jo. Já jsem chtěl. Máme problém s nějakým Baryonyxem. Já doufám, že se vzpamatuje chlapec. A dobré, už přišel. Nebo děvče. Brute Mother. Dobrý. Jo, počkej, já nejsem připraven z hlediska odpalování. Dělej, dělej, dělej. Tak. Nešlo ještě? Ne, nejde vyrábět, že ne. Ne, ne, ne. A, prostě tu. Kam utíkáš? Do dropu. A do zóny, ideálně. Dobře. Do zóny, to máme se... normální luk. No vidíš to? A ten jsme už měli. Ohnivý nám chybí. Aha. To je rychlost. No, ty Baryonyxové... Dělají musíme, své... Musíme pokračovat, ale... Musíme Redwoodem... Tady ne, tady vylezem. Jo jo. Arcus cosinus minus. Karna, že bych ho vyleveloval? No, v zóně můžeš. Až budem v zóně, jasně, chápu. Máme tady, tady nepřítele, Toady. Toady. Hopsa, hejsa, dobrandejsa. No, bej. Ale je řízený. Jo. No, jenom by neutíkal. Po tom, co jsem ho kousnul. Tak jdeme na Dipla, ne? Mhm. Toho Karna už si... Ne, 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 ještě jsem to nedělal. Okra, tak teď to, tak... můžeš, já dám pozor, Trodoni přišli. Tyjo, Karno, ukaž se, Karno. Tak, R. Ne! Kam si už odešel?
Žužum. Tak, a jak to vypadá? Tady je další diplodok. Pořád tady je ten tyrakole, jo? Tamhle je červený drop. Kde pak? Teď za námi, tamhle někde bude padat. Mhm. Vrátíme se? Jestli to dáme. No ale ještě vysoko. A čeká nás... Jo, jo. No já bych šel, já bych ne, šel. Ne, ne, máš pravdu. Lepší je zajistit armádu, než se snažit o pochybnou výhodu. To důležitý vlastně máme. Červený máme před náma. Ještě síť by mohla být ideálně. Jo, ten je na druhé straně, jak to vypadá vlastně se středem. Ono to tam někde bude, takže... Nalevo bacha. A ty tam dole, jo? Trojka. Tady je Karno. Titana nedokážeme zabít bez ohnivýho luku. Otestoval jsem to předevčírem. Zblízka. No. V tom případě... Nevím. Ještě vylevlovat zde, nebo... Bacha, bacha, před tebou. Já je vidím. Spino. No, hele, možná... Oba. To jedno je Spino. Bacha, má ještě další zvířata. Tak, napravo. Jdeme pryč. Stáhneme se. Mhm, jdem dolů. Na druhou stranu tady přebrodit k červenému. Ano, ano, ano. Všichni jsme vodní zvířata, takže by to mělo být dobrý. Pojďte. Bacha, na druhé straně leze Baryonyx do vody. Jo. Toad vezme červený drop podle všeho. Je to skokan. A už odchází. Jo, a tamhle běží Spinosaurus, takže potřebujeme rychle se přemístit. Musíme, no jdeme pryč, pryč, pasiv dávám a jdem. Ano. Něco nám zabili. No. Bary. No. Jo, ty vedeš novýho oka. Musíme, já bych šel doleva. Tady u okraje zóny bych se ideálně držel, máme tady Rexe, toho bych vzal. Body máme, můžeme ho dát instantně na trojku. A to by nám mohlo pomoct proti tomu Spinovi, co po nás jde. Mačkáme k nejrychleji umím. Dobře, já tady čistím cestu. Vem si možná na sebe v tom případě Spina. OK, počkej. Pozor, už jdou. Jdou. Řadě jdou. Je jich hodně. Ano, ano. Pozor, je tady Amarga. Amargu dáme. Ale ne, když na nás budou ze spoda pak útočit, takže to nevím, jo. A to je jiná armáda. No právě. Kdyby ta armáda využila... Tak to... Ale tak jo, tak jdem. On prchá, to nemá dělat. Já jsem Marexovi. Já ho stíhám. Já ho blokuju totiž mým tělem, takže nemůže se hejbat. Budeš ho chtít vzít? Nemáme, nevezmu. Zabít, nevezmu. Pozor. Ne. Hráč, tam byl. Tady je, tady. Vidím. Dostanete ho? Ano. Dobrý. Dej, vem věci klidně. Jo, ale až se mi uvolní prostor. Zasis. Tak, tohle neví... A, počkej, tam něco umřelo. Možná to jsou ti Spinové. To by nebylo špatný. Jsem na Rexovi, kdybys mě hledal, jo, případně. Ano, dobře. A tam je ten Toad, co nám ukradl drop. Ostřeluje nás, kamarád. A kdo? A zahnal jsem ho jakž takž na jako účastu. Byl to ten Toad, jo? Ten Toad. Ten zlobivý Toad. Žabák. Melo. Takže jak to možná vypadá? Byl zabit právě. Checkers, Mankas, Augas, no, dobře. Alo, pozor. Krejtka, jdi přímo před náma. Tam to jde. Tam to jede. Pokud to je Velona, tak by to bylo velmi, ale velmi dobré.
A je to po druhé Karkinas. Zabijem. Dropy, dropy, dropy. Než je vezme červený, jiný. Červený. Oba, no, všechny, všechny. Nebo, dobře, tak cestou tenhle. Jdi modrej, jsi rychlejší, vem to. Ano. A pokračuj. Ano. Pak ještě ten. Bacha, někdo na skále, jo. A ten fialovej, nebo ten nahoře? Teda, ne, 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 tam ne, tam někdo je, tak ale ještě bychom se vzdálili. Jo. A už je červený dokonce mimo, takže dobrý, že jsme tam nešli. Máme ohnivé šípy, vyrábím cestou. O, to je super. A síť, síť, síť. Připrav si drouky síť. Dalej. Titán. Ty ohnivý šípy jsme získali právě včas. Mhm. Nechceš zase, no nepřijel bych, no počkej, možná by, další krejt. To, týmuju. Mají od tyho, bacha, bacha, jo, jo, jo. Bacha, bacha. Tak zapaluješ? Házet? Já zapaluju. Já nevím, jestli není no, lepší nechat, dvou... jestli, nebo ty, co mají, zapaluju. Ty, co mají od tyho, mají toho? No. Titána zapaluju, jako toho nestihneme zabít a on je všechny rozdupe, takže toho potřebujeme za každou cenu složit. Všechny je rozdupa, no, přesně podle odhadu. Tamhle je nahej hráč, dva, jo, bacha. Granát, granát, někdo hodil granát. Pojďte, jdeš k Titánovi pojďte. Na blízko. No... Tady! Ne, tam ne, pojďte, pojďte. Pasiv pryč, dávám jim pasiv, ale dobře. Tady hráč. Tři hráči, několik hráčů, obrovské množství hráčů. Vem to, všechno to vem. Pozor. Léčím spina. Jo, OK. A pokračuju v pálení Titána. Je ovládaný, je posedlej. Hele, musíme hodit zvířata na Titána, všechny. Titán je dole. Máš tady toho. Ježíš Maria. Ne, počkej. Vem si. Vem si Baryonyxe. Oh. Hráč z něho vyskočil. Bacha, bacha, už ho retimuje. Tady. Rex se nám ukrad. Jo, dobře no. Máš... Nemáš. Mám Baryho, mám. Jo, ale... Dobře. No, tak pomohli jsme zničit armády, ale sami sobě jsme si tím nepomohli. Na Rexe, že bychom udělali soustředěný útok, nevím, ale pak raketometem. Už je dole. Ne, no už je dole. Já tady nemám... toho hráče, počkej. Ty hráče. Počkej. Dělej, dělej, házej, počkej, já tam házím. Ne, stih to vzít. Bacha, hráče, máš hráče u sebe. Síť, má v ruce síť. Zabil jsem ho. Ukrad věci. Kryju tě, kryju tě. Tady před tímhle. Schytám ranu raketou. Zabil jsem ho taky. Vzal věci. Dělej! Bacha. Dobrý, ne. Pojď. Nemůžu. Nemůžu nic udělat. Dělej, Ne. Uteč. Aha! Ne. Musíme složit toho. To je nejsilnější zvíře tečka. Střílí po mně! Zabij tu želvu. Pojď do té Rizina.
A! Nemám, nemá do prčic! Dělej, střílej! Terezino, dole! Dělej! Proč mi to nepřepíná? Zabil jsem dalšího hráče. Jak jsi na tom? Přežívám, ale pozor. Střílím po něm. No. Je tady hyena. Poslední? Myslím, že jo. Počkej, mám shotgun v ruce. Já dneska zabijím nějak moc lidí. To je nebezpečné. Oh, paráda. To byla spolupráce. To byla spolupráce. Mě se teď zaseklo ovládání, takže nemůžu nic dělat. Moc vražd na můj vkus jsem spáchal. To bylo. Och, doufám, že se mi podaří zobrazit show scoreboard. 9 zabití. 9 zabití. 6 z toho mám já osobně. Ty jsi ale zabiják. No, ne, ty jsi hitman. Ty jsi hitman. Dostal jsem svému jménu. No, paráda, ty bláho. Neuvěřitelný. Tak tohle vítězství jsme si zasloužili. Taky bych řekl. Já si myslím, že si můžeme takhle virtuálně plácnout. Díky. Ještě podívám jenom, jak to vypadalo. Gigant. O, tady zabíjal Gigant. Baryonyx. No. To je hezké. Hezké. Tady ke konci to je všude Hitman, Baryonyx, Hitman. Ježiš, co to je? Tak dobře, tak to udělám potom. Takhle jsem to chtěl. Paráda. Tak zase díky a někdy příště. Taky.